Dánská dívka je jednoznačně příběh velké odvahy, takového rozkvětu, rozkvětu bytosti, která potřebovala sjednotit tělo a duši. A myslím, že to splnilo ve společnosti obrovskou úlohu na poli osvěty, kdy vlastně dokázal tento film zprostředkovat běžným lidem, jak se může cítit člověk, který se narodí takzvaně do špatného těla. A právě proto jsem strašně moc ráda, že se tady tato parta mladých lidí rozhodla udělat tenhle projekt a určitě ho podpořím, jak jenom budu moc, protože si myslím, že je to unikát, je to opravdu moc hezký a už mě potěšilo jenom to, že třeba ten herec té dánské dívky mě prostě oslovil a chce si se mnou prostě jenom tak promluvit o životě a o tom, protože já trans dívka jsem a před sedmi týdny jsem byla na operaci změně pohlaví a dneska tady sedím, točím vám video, běhám, natáčím, pracuju a to je obrovský dar, protože ne všem se v jejich příbězích takhle poštěstí. Takže díky.